Přeji vám dobré ráno. Tady je Ajahn Brahm, dnes je úterý 23. června 2020. Tohle je moje malá rozmluva a později povedu meditaci. Pamatuji si datum jen díky tomu, že jsme zjistili, že někdo přišel dnes v noci do našeho kláštera a vykradl nám darovací schránku. A my to museli nechat být. Někdy přemýšlím o své roli. Co vlastně mohu dělat, když se něco takového stane a najdu ráno kasičku na dary prázdnou. Přejete pak dotyčnému, aby si ty peníze užil a využil je, jak nejlépe dovede. Protože veškeré dary, které obdržíme, mají pomáhat dalším živým bytostem. Ano, platíme pomocí nich naše výdaje, ale hlavním účelem kláštera a toho být mnichem není být bohatý a žít si v komfortu. Jen mít tolik pohodlí, aby byl člověk zdravý. Ale když se něco takového stane, tak komukoli, kdo ty peníze získá, stejně přejete štěstí a zdraví. Což mi připomíná příběh jednoho mnicha. Byl opatem v městském chrámu před mnoha lety. Jednou brzy ráno jej probudil hluk v hlavní hale. Vstál a šel to prozkoumat. Nejdřív si myslel, že je to jen jeden z mnichů, který se probudil dřív. Zjistil ale, že se jedná o zloděje, lupiče, drsného chlapíka, který se vloupal do chrámu. Měl u sebe velký nůž, kterým se snažil odevřít pokladničku. A víte, co mnich udělal? Podíval se na něj a zeptal se, kdo je a co to dělá. Zloděj mu odpověděl: běž pryč, drž se dál, nebo tě bodnu. Mé tříčlenné publikum se tu může potrhat smíchy nad mým napodobováním drsného zloděje. Každopádně zloděj byl hrubý. Mnich mu ale řekl: jestli něco chcete, tak si to vemte. A sáhl do své kapsy. Zloděj namířil na mnicha nůž a sledoval jej, co dělá. Mnich mu podal klíč se slovy: tady je klíč ke schránce. Vemte si, co chcete. Zloděj se na něj nedůvěřivě podíval, vzal klíč a otevřel kasičku se všemi penězi. Mnich jej pozoroval a pak se zeptal: pane, kdy jste naposledy něco jedl? A zloděj plnící si kapsy penězi se na něj obořil se slovy: do toho ti nic není. Mnich mu řekl: podívejte, nad pokladničkou v poličce je nějaké jídlo. Jídlo, které dnes zbylo. Klidně si vezměte. Tohle je nějaký trik, že? Není, poslušte si. Zloděj, který si předtím plnil kapsy penězi, otevřel poličku a začal si plnit kapsy i jídlem. Když odcházel, mířil ostrým nožem na mnicha se slovy: opovaž se jít na policii. Mnich odvětil: proč bych měl chodit na policii? Nic jste neukradl, já vám to dal. Tak běžte a přeji vám pěkný den. A zloděj odešel. Mnich později informoval radu o tom, co se stalo. Členové rady byli ohromeni jeho laskavým chováním. Je to krásný přístup být přívětivý k lidem v nouzi. A ten chudák evidentně v nouzi byl. Přišli sice o nějaké peníze,
ale ne o mnoho. O pár dní později si mnich v novinách všiml, že ten zloděj byl dopaden, když se snažil vyloupit nějaký dům někomu, kdo však tak laskavý nebyl. Zloděj byl odsouzen na 10 let do vězení. O 10 let později mnich už byl mnohem starší, ale stále byl opatem kláštera. Opět se brzy ráno probudil a slyšel hluk v místnosti s darovací schránkou. Šel se podívat, co se tam děje. Uviděl stejného muže, toho zloděje, jen o 10 let staršího. Už byl propuštěn z vězení, přišel znovu do kláštera s ostrým nožem a ptá se mnicha. Pamatuješ si mě? O, ano, řekl starý mnich a podal mu klíč ke kasičce se slovy: prosím, poslušte si. Zloděj odložil nůž, usmál se na mnicha a řekl: posledních 10 let ve vězení jsem na tebe myslel každý den. Byl jsi jediný, kdo na mě byl laskavý, odpustil mi a snažil se mi pomoct. Došlo mi, že posledně jsem z vašeho kláštera neukradl tu správnou věc. Chtěl jsem peníze, chtěl jsem jídlo, ale teď jsem tě, mnichu, přišel okrást znovu. Chci ukrást tajemství tvé laskavosti a moudrosti. Prosím, přijmi mě za svého žáka. A tak se ze zloděje stal mnich. Je to hezká historka, založená na příbězích, které jsem slyšel na mnoha místech, v Thajsku i na Srí Lance. A je to krásný příběh o smyslu duchovního života. A taky o tom, že místo toho, abyste byli rozhořčeni, že vám někdo ukradl peníze, přejte tomu člověku, ať si ty peníze užije a přiučí se moudrosti a porozumění. Pravdou je, že tady máme i pár volně dostupných knih od Hámě, ale žádnou z nich na neštěstí neukradl. Tak prosím pro příště, až budete někdo vykrádat pokladničku, vezměte si k tomu 2-3 kopie jako dárek zdarma. Ale tady můžete vidět, jak to chodí. Lidé se rozhořčí a rozčílí, že přišli o své peníze. Ale tím se okrádají o klid a štěstí. Mohou mi ukrást peníze, ale nemohou ukrást to, proč jsem mnichem. Klid, štěstí, odpuštění a radost. To je to, co je na tomto světě nejdůležitější. A proto si to chráníme. Pokud jde o vaši meditační praxi, toto má být přednáška s návodem na meditaci. Vidíte, že je to krásný příklad. Nehledě na to, jak jste v životě zaneprázdnění všemi problémy, záležitostmi, potížemi, které musíte vyřešit, a povinnostmi, které musíte plnit, nenecháte si ukrást svůj klid, štěstí a pokoj. Pracujeme, plníme své povinnosti, řešíme věci. Ale proč? Já, jako již starší mnich, tohle všechno dělám, abych si mohl dopřát chvíle klidu. Čím lépe zvládnu věci zařizovat, tím více klidných chvil mohu mít. Někdy se zavřu ve své jeskyni, ve které bydlím, sednu si a zapomenu na celý svět. Na všechny zloděje, nastavitele, počasí, na všechny povinnosti, které musím plnit. To je vždy můj hlavní úkol, být v klidu. A mám-li být k někomu přívětivý, tak též budu. Samozřejmě, takto je to pro mě mnohem zábavnější. A rozhodně i mnohem důležitější. Takže krůček po krůčku se učíme upřednostňovat náš duchovní život
který by vždy měl mít nejvyšší prioritu před materiálním světem. Místo toho, abychom si dělali starosti, jak vyzrát na svět a snažit se jej přizpůsobit tomu, co chceme, zachovejme si klid a mír. To je naše nejvyšší priorita. Je-li třeba, věnujme spoustu a spoustu času tomu, abychom si vše uspořádali tak, ať máme co nejvíc klidu a míru. Abychom jako manažeři svého života včlenili do svého programu co nejvíce klidných chvil. Obzvlášť, čím jste starší, nemusíte už toho tolik zařizovat a můžete mít více času na klid a pokoj. Bude-li klid naší prioritou, bude pak mnohem snazší jej najít. V tichém prostředí, jako je třeba tato hala, kde právě promlouvám, v tomto tichém prostředí někdy lidé vytáhnou své iPhony, posílají SMSky, zjišťují, co se děje na burze nebo kdo vyhrál fotbal. Zkrátka ten klid ruší. Nechte to vše na někdy jindy, na jiné místo. Zjistíte-li, že klid je ve vašem životě to nejdůležitější, pak si pro něj najdete i více času. Často se říká, že po smrti si sebou nevezmete své bohatství a majetky, dokonce ani slávu. Vezmete si ale svůj klid. To je něco, co tu s vámi bude po velmi dlouhou dobu. Proto má cenu do svého vnitřního klidu investovat. Je to důležité. Můžete najít i různá buddhistická přirovnání, jako například meditovat, jako by vám hořel turban. My samozřejmě turbany nepoužíváme, ale myslí se tím, že je to hlavní priorita. Jasně, že kdyby vám hořel turban, tak vynaložíte veškerou energii na to jej uhasit, než abyste si popálili hlavu. To samé platí pro meditaci. Dbejte na to, abyste uhasili všechny plameny tužeb, hněvu a starostí, protože ty spalují vaši mysl. Víte, co myslím? Jak spousta starostí spaluje mysl. Vytváří stres a způsobuje obrovské množství emočních, ale i tělesných zdravotních problémů. Uhaste ty plameny. A prostě jen buďte. Dopřejte si chvíle klidu, protože jsou důležité. Naučte se být laskaví, i když vám někdo ukradne pokladničku s dary za několik dnů. Buďte laskaví. Buďte vlídní. Znamená to, že budete žít skutečný duchovní život. A taky to znamená, že si povedete velmi dobře v meditační praxi. A vytvoříte spoustu věcí, které si sebou pak můžete vzít na věčnost. Tak se teď usaďte do meditační pozice a zavřete oči. Vnímejte své tělo. Musíte se svým tělem žít. Když má člověk životního partnera, někdy s ním vychází dobře, jindy si potřebují dát pauzu nebo se dokonce mohou i rozejít. Ale vaše tělo, váš životní partner se s vámi rozejít nemůže, dokud nezemřete. Tak o ně pečujte. Starejte se o ně. Je báječné, když se naučíte o něco pečovat. Bude to pak tvárné a příjemné. Takže věnuji svému tělu péči. A jako obyčejně začnu u nohou a ptám se jich, jak se cítí. Nohy, jak se máte?
Toto je můj způsob, jak si svého těla všímat. Ptám se nohou, jak jim je. A cítím je. Sedím a vnímám je. Mám trochu stuhlé levé stehno, protože jsem asi ráno meditoval příliš. Nic moc se k tomu nedá říct, jen že po dlouhém sezení je poněkud stuhlé. Tak je uvolním. Upravím pozici. Sleduji nohy, zda je jim dobře a vždycky se zastavím a věnuji jim péči. Pokud potřebují upravit, poví mi a upravím je. Touto péčí zmizí veškerý strach i veškeré napětí a bolest, které strach vyvolává. Pocit bezpečí všechno uvolňuje. Podobně mé hýždě. Obyčejná část těla, která ale může meditaci hodně ovlivňovat. Pokud své hýždě dobře na polštáři neupravím, mohou mi někdy zdřevěnět nohy a je to pak nepříjemné. Mám pak v nohou mravenčení. Proto si dám pozor, aby hýždě byly správně vyvážené. Pak se ptám svých zad, jak jim je. Záda si jako obvykle přejí pěkně protáhnout. Tak je pěkně protáhnu. Neprotahuji svá záda jen proto, aby se později cítila pohodlně. Cítím blaženost okamžitě. Cítím, jak se do oběhu vyplavují endorfiny. To je skvělé. Opravdu. Dám svá záda do příjemné polohy. Záda, je vám dobře? Ano, děkujeme. Chovejte se k částem těla, jako by to byly samostatné bytosti. Znáte jejich povahu, znáte jejich nedostatky a problémy. Můžete se s nimi naučit žít v míru. Podobně jako se teď pokouším sklidnit svá ramena. Pořádně je uvolním. Všímám si a cítím dokonce i svaly. Vím, kdy jsou stuhlé a vím, kdy jsou uvolněné. Vím, jak napětí povolit a svaly uvolnit. Tak přesně to s nimi teď udělám. Jsou-li stuhlé, je to poněkud nepříjemné. Když je povolím, cítím se skvěle, příjemně. Jdu dolů ke svým pažím. Nemívám se svými lokty žádné potíže, ale pokud jsou, chvíli tam zůstaňte a uvidíte, jestli je dokážete uvolnit. Zjistěte, co je třeba udělat, abyste zmírnili podráždění nebo bolesti. Aby i lokty byly co nejvíce v pohodě. Nemusí to být perfektní. Hlavně, aby byl výsledek lepší. Pak běžte k rukám a zápěstím. Mějte své ruce v klidu. Ptám se svých rukou, co potřebují. Je vám pohodlně, nebo potřebujete nějak upravit? A naslouchám jim. To naslouchání se nazývá bdělost, všímavost. Jakmile jsou ruce ve správné poloze a je jim dobře, jdu zpět k ramenům a ke krku. Dám hlavu a krk do rovnovážné polohy, aby nebyla příliš předkloněná ani zakloněná. Je pěkně vyvážená. Zkontroluji krk, protože mám senou rýmu a tady u nás teď kvetou kéře.
Svůj krk uvolním. Uvolním napětí, jak nejlépe to půjde. Metodou pokus-omyl. Vnímám dráždění v krku a zkouším zjistit, jak je zmírnit. A také zkouším zjistit, co naopak způsobuje zhoršení. Zaměřím všímavost na jednu část těla a poučím se. Potom přejdu k obličeji, ke svalům kolem úst a očí, taky čela a celého obličeje. Vím, že napětí kolem očí nebo pusy většinou pramení z emoční zátěže. Tím, že napětí kolem očí a úst uvolním, současně ulevím i emocím, které je způsobují. Uvedu obličej do úplného klidu. Bude tvárný. Nic jej nebude napínat ani táhnout. Vše bude příjemně uvolněné. Vnímám celé tělo, jak tady sedí jako jeden celek. Věnoval jsem uplynulých 10 minut relaxaci celého těla a teď se cítí velice příjemně. Je to blaho. Teď se zaměřím na ten blažený tělesný pocit. Až se dosyta toho příjemného pocitu nabažím, začnu vnímat míru svého vnitřního klidu. Jak moc jsem klidný nebo jak moc rozrušený. Jaký je důvod toho, že jsem klidný nebo rozrušený? Pokusím se svůj vnitřní klid více a více prohloubit. Zjistíte, že jste-li v klidu, nemá mysl chuť se toulat, jelikož je v klidu ráda. Klidné meditační centrum, klidný sál,
klidná jeskyně. Nalézt klid je velmi atraktivní. Nebudete se chtít nikam toulat. Budete spokojeni tady a teď. Budete cítit blaho a štěstí, že jste zde. Nebudete chtít nikam odcházet, nic získat. Nebudete chtít ničeho dosáhnout. Budete jen chtít být tady a v tomto okamžiku. Vnímám, jak je mysl velmi klidná a bdělá. Nestrácí energii rozptylováním. Je soustředěna v přítomném okamžiku a má stále více energie. Je stále bdělejší. Potom obvykle začnu sledovat svůj dech. Dech je můj starý dobrý přítel. Rádi spolu trávíme čas. Sleduji dech a když někam jde, jdu s ním. Když se zastaví, zastavím se taky. Sledování dechu je jako být se svým drahým přítelem. Je to příjemné. Tento prožitek udržuje mou pozornost přímo u mého dechu. Teď už budu 5 minut sticha a začnu opět mluvit ke konci meditace.
Tak, blíží se konec naší meditace. Jak se cítíte? Nespěchejte s vystoupením z meditace. Jděte pomalu. Vnímejte ten klid. Vnímejte radost z relaxace. Abyste ocenili účinky meditace na vaše zdraví a pohodu. Teď rozezním zvon. A nyní pro vás mám požehnání. Hlavně pro toho zloděje, který nám včera večer vykradl pokladničku. Ať je mu dobře a je šťastný, on či ona. Sabba santapo vajito Sabba veramati gando niputo chatuang bhava Sabitio viva chantu sabba rogo Vinasatu mate bhavan vantarayo sukhi dikayugo bhava apiva danhasi litsa nichang vuttapachalino Chattaro Dhamma Vatanti Ayuano Sukhang Balang. Ať jste všichni šťastní a je vám dobře. Ať máte hodně zdraví a v životě spoustu klidu. Sadhu, sadhu, sadhu.